Krásný den, milí diváci. Vítejte u dnešního podcastu, které bude na téma, jak rozvíjet talenty. Je to téma, které jsem si vybral už před nějakou dobou. Teď bych teda osobně chtěl vysílat třeba nebo mluvit i na jiné témata, ale rád si dodělám to, co jsem kdysi chtěl. Zbývají mi poslední dvě témata a to je, jak rozvíjet talenty a jak si dovolit hojnost a štěstí. Takže dneska se budeme zajímat o to, nebo mluvit tady, jak rozvíjet talenty. Myslím já tím talenty, schopnosti nebo nějaké naše přednosti nebo nějaké ctnosti. Jeden třeba z důvodů, proč lidé přijdou na terapii nebo mi píšou nebo se mě ptají je, co mají v životě dělat. Jo? A samozřejmě souvisí to s nějakým životním účelem, souvisí to vlastně se životním naplněním. A ty lidé většinou tápají a chtějí po někom, aby jim řekl, co mají dělat. Ale u toho je třeba uvědomit si, že nikdo, v nás, nikdo nás v našem životě nezná lépe než my samotné, samotní, známe sami sebe a my bychom přece měli vědět, co nás v životě baví nebo co bychom chtěli, chtěli dělat a chtít to takhle, aby nám to někdo řekl, si nemyslím, že je úplně dobrý, i když samozřejmě občas... Pohled jiných lidí je mnohdy mnohem méně zaujatý než náš pohled samotný. Ale jak mám někomu říct, co má dělat, když vlastně nevím, co ho baví? Jo, protože každého baví něco jiného a právě to, co máme dělat, nebo to, co chceme dělat, tak souvisí samozřejmě s rozvíjením s rozvíjením talentu. Takže lidé se ptají, jaký je jejich smysl, co mají dělat, aby to bylo co nejvíc produktivní z pohledu vesmíru. A já na to mám takový názor, nebo uh, jsem osobně přesvědčený, že každý dělá to, co má, bez ohledu na to, jestli o tom ví nebo neví. A že to, že nás naše životní situace, náš život, náš rozvoj, prožívání našeho života, naše rozhodnutí a naše akce, činy, nás dovedou do nějakého stavu nebo k nějakému koníčku nebo že něco děláme, tak to si myslím, že už je to, co vlastně chceme tak nějak dělat. jo, Že neděláme to jen tak. Jo? Pokud by náš plán nebo něco, k čemu se máme dostat, nebylo například rybaření, tak se k tomu nikdy nedostaneme. Že jo? Ale to, že nás rybaření baví a nějak jsme se k tomu během našeho života dostali, tak to třeba může i znamenat, že to je právě to, co dělat máme. Ale lidé mají potom takové přesvědčení nebo takové představy, že to musí být něco velkého, že to musí být něco grandiozního a že to musí být něco na globální úrovni nebo na nějaké hromadné úrovni, že chtějí zachraňovat a nebo skrze své činy prostě léčit a zachraňovat planetu. Ale když přijmete to, co já beru jako takový, životní, životní standard je, že měli bychom dělat to, aby jsme byli šťastní. Jo? Že vlastně na tom, jestli jsme šťastní, na tom, jestli jsme veselí, jestli máme rádi sami sebe, <hým> a pardon, a máme rádi svůj život, jestli jsme skutečně šťastní a všechno ostatní pak samozřejmě přijde. Takže pokud někoho dělá šťastný nebo činí šťastným, že chodí na ryby, nebo že se stará o zvířátka, nebo že maluje, nebo když potom samozřejmě člověk by řekl, že si někdo řekne, jo, štěstí mi přinese, já nevím, vykrádání obchodů, nebo nějaké v negativní věci, tak tam samozřejmě zatím to štěstí není. Protože kdyby ten člověk byl šťastný, tak vlastně nemá potřebu ubližovat, což se asi dostáváme k tomu, co teď poslední dobou hodně praktikuji, a to je rozdělování věcí na konstruktivní a destruktivní, kdy vlastně konstruktivní věci tvoří a destruktivní jako ničí. Takže když někdo si myslí, že ho baví, být jakoby rebel a dělat takové ty, já nevím, třeba ty grafity a takové ty věci, které prostě když člověk jde a jsou nějaké památky, nějaký místa a tam je to posprejovaný, tak to prostě konstruktivní není. A může ho to třeba činit jako šťastným, ale je to přece jenom nějaké ničení veřejného majetku, je to vlastně že někomu cpeme naše vlastně že, že, někomu cpeme, aby se dívali na naše výtvory, i když k tomu jsme nikdy nebyli vyzváni a nebyli, nebo jsme se s těmi lidmi nedomluvili, který se na to budou dívat. A to třeba by mohl někdo říct, že já jsem šťastný, když sprejuju, jo, všude. Ale tam samozřejmě musí být něco zatím, protože to není tvořivá činnost, to je destruktivní činnost, která vlastně ničí. Samozřejmě, pokud jsou někde vyhrazené místa, nebo co lidi dokážou tím sprejem udělat, to je někdy úplně neskutečné ale takový ty tagy, takzvaně prostě jména a různě, to jsou prostě neskutečné věci, neskutečně mě to vadí, když to takhle vidím. A vůbec ty lidi nechápu, jo, že prostě musí ve vlaku fixou na okno nebo, nebo na stoleček nebo na někam napsat své jméno nebo nějaký svůj tak, to je prostě něco příšerného. Takže pro mě je ta motivace hlavní v tom, že my jsme měli rozvíjet talenty, které nás baví, Čím pádem, které nás tvoří šťastným. A když je člověk šťastný, tak pak už nemusí tolik řešit, jak se chová, protože se automaticky, podle mě, chová právě v souladu, protože tam nemá třeba tu destruktivitu, nebo nemá tam něco, co by mohlo ničit, nebo nějakým způsobem ovládat, nebo manipulovat, nebo zkreslovat tu realitu kolem a ty lidi kolem. Takže, když se vrátíme zpátky k tomu, co ten člověk má dělat, tak. Za mě je to to, že ten člověk už to ráno dělá. Jo? Že vlastně to, co je ten náš smysl života, to, co bychom měli dělat v našem životě, je něco, k čemu jsme se nějakým způsobem už dostali. A pak tady přichází ještě na řadu další věc, že třeba lidé se snaží být dobří v mnoha, v mnoha věcech a pak se vlastně ničemu nevěnují nebo nepraktikují něco pořádně. Jo, takže když prostě budete chtít mít, mít prostě garáž a být, au, automechanik, tak si myslím, že není úplně dobrý se během toho, co teda se, se učíte na autech nebo praktikujete prostě opravdu aut, tak do toho se učit hrát na kytaru a učit se do toho malovat a učit se do toho bejt zedník a stavět a, u, a, učit se do toho nějakou duchovní nauku a ještě do toho se učit vařit. Jo, že vlastně jsou lidi, kteří mají těch činností hodně a pak vlastně nic, nic, nic nedělají pořádně nebo nic pořádně nezvládají. Je dobré si vybrat nějakou věc nebo nějakou oblast a v té se vlastně rozvíjet. Jo, ne samozřejmě se naučit, řeknu příklad, hrát na kytaru a pak už nic nedělat a jenom hrát na tu kytaru. Rozhodně si myslím, že člověk by se měl by se měl rozvíjet, ale až ve chvíli, kdy zvládne tu, tu, ten, ten talent nebo tu určitou činnost, nebo tu vlastnost, tak vlastně pokračovat dál, ale ne vlastně neodcházet od rozdělané práce. Jo, Takže třeba já si pamatuju, já si teď už nějakou dobu učím španělsky, protože u té angličtiny sice mám tam rezervy, ale nevidím tam už takovou tu výzvu nějakou, takže jsem se začal učit další jazyk. A taky jsem měl ten, ten program, který rozhodně pro jakékoliv učení jazyků doporučuju, jmenuje se to Duolingo, takže Duolingo. A je to prostě naprosto úžasná věc, je to i zadarmo, jsou tam po každé lekci, je tam reklama, kterou jenom odkliknete, nebo se to dá koupit, což jsem si samozřejmě koupil, abych tím podpořil hlavně ty, ty tvůrce, protože to je naprosto úžasná věc. Máte tam asi 50 různých jazyků, který se musíte učit, který se můžete učit, ale bohužel je to teda v angličtině, což znamená, že já se učím španělsky přes angličtinu, ale možnosti tam samozřejmě jsou. A já jsem si to tam to, a teď tam bylo, přidejte si další kurz, a teď jsem si to prožil, říkám, jo, super, tady chorvatský a italský, a jo, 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 A vlastně jsem si říkal, hele, přece se nemůžeš učit víc jazyků najednou, prostě nech si tu španělštinu dva, tři roky, prostě se to uč a pak klidně se už další jazyk, jo? Ale ne všechno najednou, ale samozřejmě mě to k tomu stahovalo, mě to k tomu úplně vybízelo, abych se vlastně učil více jazyků, jenomže ono se to pak plete mezi sebou. A to třeba dělají i lidé, kterým říkám sběrači kurzů, který umí tohle, tamto, vlastně naučili se tady a byli tady a každý víkend jsou na nějakém kurzu nebo a pak vlastně řeknou, já už vím všechno, že jo, já znám tady to, tady to, tady to, ale vlastně nic nedělají pořádně, nebo snaží se ty metody nějak spojovat dohromady a udělat si nějaký ten vlastní směr, ale zase nemyslím si, že tam třeba spousta věcí je kompatibilní. Takže určitě je dobrý hlavně se si zacílit, vlastně co bych se chtěl naučit, zacílit, jaký talent bych chtěl rozvíjet, který buď teda už nějakou dobu dělám, a nebo ho vůbec nedělám a celou dobu, celý život jsem třeba chtěl to dělat, nebo dlouho jsem se chtěl něco naučit, ale furt na to nebyl čas a tak dále. Tak třeba takovýhle talent jako rozvíjet. Důležitý k tomu rozvíjení, jak to vidím já, je si to neblokovat hned na začátku. Když lidi přijou na kurz, tak jim říkám, že vlastně nejhorší, co můžou udělat je, že se po pár minutách nebo hodinách práce s kivadlem řeknou, mě to nejde, já jsem neschopný, já jsem neschopná, takový ty zaklínadla, který si děláme. A já, a já jim vždycky říkám, máte řidičák? No a řídíte, jo, jako, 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 dobře, nemáte nehody, jo, super. A jaký to bylo, když jste byli na prvních lekcích autoškoly, když jste byli jako na první jízdě. Přece jenom nepřišel ten člověk a neřekl, tak sedni si do auta po v životě, a řiď. Jo? Taky, a taky to vlastně nešlo. Jo? Taky jste se museli postupně rozvíjet a stejně, i když vám třeba ten, třeba ten řidičák dali, tak stejně tam pořád je co zkoušet a hlavně i když řídíte, teda co zkoušet, co vylepšovat, ale hlavně i když řídíte 10, 20, 30 let, stejně stejně, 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 uděláte chybu, stejně se vám může stát nehoda, stejně vám může chcípnout motor a tak dále, takže vlastně nic není úplně perfektní. A když chcete rozvíjet nějaké talenty, tak to nejhorší, co můžete udělat, je se od toho začít okamžitě odrazovat, že vám to nikdy nepůjde, že jste neschopný, že, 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 že se to nenaučíte, že to je moc těžký. Jo, a když samozřejmě jste šli do té autoškoly, tak taky vám říkal, no a příště teda, nebo až bude řídit, tak normálně zařadit, že jo, volán, do zrcátka, blinker, jo, a tohle. A vy jste říkal, to není možné, teď to. A furt se nad tím přemýšleli, to dělat. A teď to taky děláte automaticky. Už taky nad tím nepřemýšlíte, protože to jsou, protože to jsou automaticky reflexy, které jste se naučili. A to samý může být klidně i s těma talentama, jo, že vlastně na začátku vám to nepůjde, a není třeba hned, prostě nikdo, jak se říká, učený z nebe nespadl. A tady u tohoto patí dvojnásob, že jsou lidi, kteří hodně, nebo lidi, tak já tam, já samozřejmě taky mluvím z vlastních příkladů, že prostě něco vám hned nejde, tak to neznamená, že vám, že vám to nepůjde nikdy. Jo, ale je, fraj, je, je fakt, je pravda, že jsou lidi, kteří jsou v něčem nadaný, v něčem ne. Jo, že prostě, ale všechno se dá, všechno se dá naučit, všechno se dá rozvíjet. Takže podle mě takové nejzákladnější pravidlo je prostě neblokovat si to, nebo nezahazovat to, nebo nepodceňovat se hned na začátku, protože nikdy nikomu nic nejde na, prostě na začátku perfektně. Jo, i třeba když jsme byli malí, tak jsme se naučili chodit prostě, chodit na záchod, jíst a taky nám to hned nešlo, že jo. Takže to si myslím, že je taková úplně první věc. Že neházet hned flintu do Žita. A další způsob, jak právě rozvíjet ty talenty, je určitě věnovat jim nějakou tu pozornost a e, brát to jako jedna ze čtyř dohod, e, dělej vše jak, vše, jak nejlépe dokážeš. Takže být, být trošku kritičtí, ale ne, samozřejmě úplně, že když prostě něco uděláte, nelíbí se vám to. Tak si řekněte, udělal jsem to tak, jak teď je v mých maximálních schopnostech. Ano, tak je to v pořádku. Pokud se to odflákli, pokud jste se na to vykašlali, pokud jste byli líní, tak si nemůžete říct, že jste pro to udělali maximum. Ale jakmile se fakt snažíte a někdo vám třeba vaší práci skrytizuje, nebo se vám vysměje, nebo řekne, no, to, to, to by mohlo být lepší, tak je to jeho hodnocení. A pokud vy máte čisté svědomí, že jste udělali všechno pro to, aby to bylo to nejlepší z vás, tak si myslím, že jste úplně v pohodě a že není třeba nad tím nějakým způsobem přemýšlet nebo se za to nějak trýznit. Jo. A samozřejmě, jako dneska těch možností je fakt hodně. Jo. Třeba na ty jazyky, tak já si pamatuju, že jsem se vždycky chtěl učit třeba italsky. Uh, teď, jsem si, teď, teď jsem si vybral tu španělštinu, protože mi byla vždycky sympatická a navíc jsem si říkal, že to je jako jeden z, nej, z, jako z, z nejčastějších jazyků, což uh, jako domluvíte se dost takhle na světě. Zatímco třeba ta i ta, ta, ta italština je vlastně jako jenom v té Itálii, že jo? ale prostě tak jsem si různě kupoval časopisy nebo nějaký knížky, CDčka a teď opravdu s tím Duolingo to je naprostá pecka, to je úplně paráda, tam máte ty lekce, prostě zkouší vás to, ale není to nic náročného, můžete si, kdy, si kdykoliv zobrazit nápovědy, je to opravdu velice taková zábavná, nenáročná forma, a jako velmi mě to baví a mám z toho jako radost, že se takhle zase něčemu učím. Takže dneska máme spoustu možností, ať už nějaký online kurzy, nebo jsou různé služby, které nabízí, že máte něco jako YouTube, kde se dělají videa, tak máte prostě knihovnu, kde si ty lidi třeba, že si koupíte nějaký měsíční předplatný za dvě stovky, za tři stovky, ale můžete se dívat na lidi, co tam nahrávají videa, kde učí tu svoji zna, jako, zna, jako znalost. Takže když třeba někdo hraje na piano, tak prostě dělá takhle ty online lekce a vy se tam na to díváte, že, že opravdu v této tý dnešní době můžete se učit skutečně cokoliv, ať už je o nějaký ten jazyk, nebo nějakou schopnost, nebo třeba já taky plánuju, až někdy budu něco vlastnit, protože do té doby, dokud budu furt líst po nějakých nájmech, tak samozřejmě se mi ani nechce nic moc tvořit, když třeba něco předělávám a vím, že to za půl roku, za rok nebo za dva roky budu zase předělávat zpátky nebo že to ani nemůžu cokoliv udělat nebo něco, že bych tím zasahoval do toho objektu, který zase musíme nějakým způsobem vrátit, tak pak taky plánuju samozřejmě, až budu něco vlastního, něco tvořit, ale jsem na to jako já vím, že jsem říkal, neříkejte si zachlínadla, ale já prostě vím, že moje zručnost není úplně jako na nějaký výši, protože jsem byl vždycky spíš na počítače, na takový ty abstraktní věci a a u nás v rodině to bylo tak, že každý uměl všechno nejlíp, jenom on, takže mě ani k ničemu nepouštěli a když už mě k něčemu pustili, tak jak jsem vlastně nebyl zvyklý něco dělat, takže jsem nebyl ani moc šikovnej, tak mě hned vyhnali, že to dělám blbě a že, a že si to udělají sami. Takže já jsem potom vlastně se to všechno naučil v práci, kde jsem se tu zručnost celkem naučil, ale stejně nevím vůbec nic o stavění, když bych chtěl něco postavit nebo něco opravit nebo, nebo jako zedničina, vůbec nic nevím, ale vím, že až přijde ta možnost, až přijde ta chvíle, takže prostě se to naučím, že si pustím nějaký videa, nebo se s někým poradím, nebo prostě budu to dělat postupně, se učit, protože každý se všechno musí naučit. Takže to, že vy hned něco nevíte, neznamená, že to nikdy nebudete umět a neznamená, že to děláte špatně, jenom to prostě děláte podle sebe, děláte to podle svých aktuálních možností a na to je třeba myslet a hlavně se fakt vykašlat na to, co kolem toho lidi říkají. Samozřejmě pokud chodíte do nějakého online kurzu nebo do jakýhokoliv kurzu a máte tam učitele, který to s váma, který vás učí, tak tam asi jeho názor má nějakou váhu, protože pokud ten člověk se vás to snaží fakt naučit, Učit, tak k tomu používá uh, přesně to, co potřebuje nebo přesně to, co má a není to nějaký idiot, co si potřebuje kompenzovat, jak je vlastně strašně chytrý a vy jste hloupí, tak pokud takového člověka máte, tak určitě ho poslouchejte. Ale pokud chcete něco tvořit, pokud chcete jít nějakou svoji cestou a chcete rozvíjet ty svoje talenty a přijde vám někdo uh, prostě a řekne, že na to nemáte, nebo že jste neschopný, nebo že on by to udělal lépe, tak se na něj vykašlete, protože ať si to teda dělá lépe, ale vy jste se to přišli učit. Takže samozřejmě, když, když většinu života posloucháte, že jste líný, že jste nešikovný a že, že, že nic neumíte, tak. Samozřejmě, pak to, pak to ve vás ta ozvěna, vlastně neustále se to, se, se to ozývá. Když pak něco tvoříte, tak neustále slyšíte ten hlas, který vám hlodá v té hlavě a říká, nemáš na to, nemáš na to, rodiče měli pravdu a tak dále. Jo? A to je to, když se člověk stoto, jako stotožní s něčím, když člověk vlastně přijme něco, co mu někdo řekl, nějaký názor nebo nějakou myšlenku a vlastně přijmou to za svoje. Tak to samozřejmě není úplně dobře a je třeba se toho nějakým způsobem bavit, zbavit. Ať už vést rozhovor s tím, s tím rodičem, ať už tedy osobně nebo nějak mentálně jenom ve své mysli, s nimi vést ten, vést ten rozhovor a vlastně zbavit se tohohle toho programu tím, že se jim postavíte těm, o těm rodičům, Ře, že prostě řeknete, ano, ty jsi třeba, já nevím, šikovnější, protože celý život. Prostě pracuješ na barácích, takže umíš stavět, ale já jsem tu možnost neměl, já to umím podle svého a takhle se s těma rodičima bavit a vlastně vyvázat se z těchto zaklínadel, které nám říkali celý život, který by vás právě mohli velmi velmi snadno držet od toho, jak ten talent rozvinout. Je to vlastně takový mechanismus, takový bezpečnostní mechanismus, který se kdykoliv zapne, kdybyste měli vystoupit z těle těch přesvědčení. Jo, že kdykoliv byste si měli dokázat, nebo, anebo mohli dokázat, že něco umíte, nebo že třeba, nedej bože, to umíte lépe než rodiče, tak v tu chvíli se tam ozve ten bezpečnostní mechanismus, který vás rovnou stáhne, nebo vás plásne přes prsty, anebo vás tak zdeptá, že vás vlastně odradí nebo vás přesvědčí nebo vás oddálí od té skutečné zkušenosti, že se třeba do toho ani nepustíte. Jo, takže vezmete do ruky, já nevím, štětec, když řeknu příklad, a řeknete, to ani nemá smysl zkoušet, protože stejně jsem neschopnej nebo neschopná, protože matka říkala, že neumím kreslit. jo. Ale e, tohle to je, že když to lidi vzdají ještě dříve, než to vyzkouší, tak to je samozřejmě průšvih, protože tam, ne, tam, ne, tam, ne, tam nedojde ani k té zkušenosti a vlastně e, člověk potom... E, tím pádem naplňuje to, co o něm lidi říkali a nemůže ani, ani zjistit, jestli to fakt tak je nebo není, protože jsou lidi, kteří jsou pro něco nadaní a pro něco ne. Já například mám, mám, podle mě, nebo vždycky jsem měl nadání pro psaní. Jo? Na základce jsem psal třeba za spoustu mých kamarádů romantické dopisy, protože oni neuměli psát a já jsem jim to vždycky napsal a oni to dali přítelkyně a je super. Jo? Nebo i na střední, Prostě, když za mnou lidi chodili, když potřebovali něco napsat a já jsem opravdu v tom byl jako celkem... Takže já mám jako to psaní, teď trošku to audio se snažím rozvíjet, ale jinak třeba vizuální. Tak to je úplně mimo mě. A já to chápu, já to přijímám, já se tím nezaklínám, ale prostě vím, že na vizuální věci jako je malování, nebo nějaký že třeba lidi řeší různý umění nebo vidí nějaký vize a tak dále, to já prostě vůbec nemám. Mně tohleto video, řekněme, já mám prostě audio a textový, ale video to mě nikdy nešlo. Jo, nebo třeba, nevím, zkoušíme s Avou nějaký focení přes zrcadlovku a ona mi to říká, prostě ty na to nemáš ten cit, ty prostě nemáš to oko. A samozřejmě, že bych to mohl, že bych to mohl třeba rozvinout a naučit se to. Ale já prostě mě to nebaví. třeba tyhle ty video věci, jakože eh, malovat, nebo, nebo teda líbí se mi, když někdo maluje a jsem nadšený z různých obrazů, ale vím, že bych to sám, že by mi to asi nenaplňovalo. Takže pro mě je spíš to psaní, nějaký to, řekněme, mluvení nebo taky jsem vytvářel nějaké písničky, jo, repový. <laughs> to taky byla sranda, dáno, Ale jo, takže najít si vlastně to co, to, co vás baví, najít si to, co byste měli rozvíjet a hlavně to pak dostat i do bodu, kdy se vlastně budete živit tím, co vás baví. Jo, protože jsou lidi, kteří ty své koníčky dělají vlastně v soukromí a místo toho chodí do práce, ale přitom, kdyby ten koníček, který myslím si, že všechno se dá nějakým způsobem speněžit nebo vytvořit k tomu, nebo ne jako speněžit, že hrabat prachy za každou cenu, ale že každá činnost nebo každá aktivita se dá nějakým způsobem udělat tak, aby z toho byly nějaký peníze, aby jsme se živili tím, co nás baví a ne aby jsme to, co nás baví, dělali pouze ve skrytu doma a místo toho chodili do práce, která nás opravdu nebaví. A samozřejmě pokud někoho baví práce, jako že dělnická u pásu nebo v kanceláři, který by třeba ostatní lidi řekli, že to je hrozná práce a někoho to baví, tak je to v pořádku. Ale teď jde o to, jestli nás to baví fakt jenom, že nás to baví, anebo nás to baví, protože nechceme vidět tu, tu realitu, jak ta práce nás ničí. A takovýhle stav jsem taky zažil v práci několikrát, že jsem si prostě říkal, nebo pak jsem si vlastně zpětně vzpomínal, jak jsem si děsně nalhával, jak jsem vlastně říkal, já to tady úplně nenávidím, ale já zase mám tady kamarády a všechno a vlastně hledal jsem si ty Falešné důvody k tomu, proč vlastně s tím nic nedělat a tedy se na to zpětně vzpomenu, tak si, tak si řeknu, jakýkoliv důvod, který jsem si ospravedlnil, že mě to tady ta práce baví, tak zpětně vůbec nechápu, že by to mohl být jakýkoliv důvod k tomu, aby člověk se trával v práci nebo v něčem, co nenávidí. Jo, a to je prostě vždycky, jo, máme manžela, ten nás třeba mlátí, alkoholik, přijde z práce, jde prostě do hospody, večer přijde, dá nám facku, je agresivní, já si pak řeknu, no a on je takovej, jak byl jako romantický a já nevím, no ale třeba si řeknou, jo, ale umí se postarat o domácnost, třeba je zručnej, jo, takže já radši budu přehlížet ty všechny negativní věci a budu to vlastně, a, bu, a, a budu vidět jenom ty hezké věci, ale, nebo hezké věci, ale to, že vlastně nás to ničí na tých duchovní a, a mentální a emoční úrovni, tak prostě to, to neznamená, že budu přehlížet to špatné jenom na úkor toho dobrého. Jo, To, to zase můžou být lidi, kteří třeba nevnímají úplně tu re, o tu realitu. A u těch talentů to taky může být tak, že se pak, jestli s někým porovnáváme, což je samozřejmě taky, jo, že se třeba učíme malovat a pak se podíváme na kamaráda, který maluje a řekneme si, no tak to je, to je, to je, to je frajer, ten to má tak hezký takový, to já, to já nikdy mít nebudu, nebo to je ostuda, jo, jako vůči němu, tak na to kašlu, protože já tady vidím, to jeho, to je mnohem lepší, než to moje tak to moje nemá smysl. Takže taky žádný porovnávání, protože prostě každý rozvíjí tu věc jinak. Samozřejmě každý máme jiné zkušenosti, ať už z minulých životů nebo z těchto životů. Takže něco je nám bližší, něco už třeba rozvíjíme několik set inkarnací například. Jo? Takže jsou samozřejmě lidi, kteří vidíme ty děti, jak v pár letech už hrajou na piano nebo zpívají. Tak to je jasný, tam prostě tam samozřejmě podle mě pokračují v něčem, co už rozdělali v těch minulých životech, ale prostě každý je, jej každý je na něco. Já bych řekl, že nikdo není, jakoby, že není nikdo, kdo by neměl žádný talent, kdo by neměl žádnou schopnost a takový ty zaklínadla, já jsem na všechno levej jo, a já nic neumím a já jsem neschopnej a takový to, já už, je, já to dělat nebudu, protože už teď vím, že to neumím, jo, to je prostě vždycky, jako... ale samozřejmě taky jsem to měl, taky jsem to prožíval, proto o tom můžu mluvit a proto o tom taky vím, že je to k tomu tématu důležitý říct, protože jsem to samozřejmě prožíval, tyhle ty, tyhle ty, řekněme, sebe podrážení nohou nebo, nebo, anebo podřezávat si vlastní větev kreativity. Takže ta tvořivost, ta kreativita, vlastně to rozvíjení těch talentů si myslím, že je něco, co nás také udržuje pořád v tom, v tom mládí. A já bych to tady rád zakončil takovým krásným citátem, který už delší dobu používám, protože mi přijde velice, velice trefný. A to je, nepřestáváme si hrát, protože stárneme, ale stárneme, protože jsme si přestali hrát. Přeji všem krásné ráno, krásné poledne, krásné odpoledne, krásný večer a krásnou dobrou noc.